Pane Zdechovský, děkuji. Pojďme se posunout k dalšímu tématu a to je setkání ministra spravedlnosti Pavla Blažka s lobbystou bývalého prezidenta Miloše Zemana Martina. Nejedle ho věc, která vyvolala velmi vášnivé debaty nejenom napříč politickou scénou na sociálních sítích, v médiích. Pane Kolejo, vy jste byli k Pavlu Blažkovi i v minulosti velmi kritičtí, tak jak se stavíte k té současné situaci? Já připomenu, že premiér Petr Fiala dnes řekl, že by to bylo na odvolání, ale kdyby ta schůzka byla plánovaná, což on doufá, že není, tak jak na to budou reagovat Piráti? Tak stále platí to, že by k tomu mělo být koaliční jednání, kde by pan Blažek přímo měl teda vysvětlit to, co tam šlo, ale já teda musím říct, že mě zrovna tohleto vysvětlení žádným způsobem neuspokojilo, poněvadž to, že ta schůzka nebyla plánovaná a řekněme si, že samozřejmě mohlo se stát, že v danou chvíli byla bouřka a tak Pavel Blažek zalezl tam do nejbližší restaurace, kde seděl zrovna Martin Nejedlý, ale i pokud by to takhle bylo, tak to nijak nevysvětluje, že tam s ním seděl 5 hodin. Nevíme samozřejmě vůbec, co probíral, protože ta bouřka jako krupobytí patrně asi 5 hodin nebylo, to bychom asi věděli, to bychom se dozvěděli ze zpráv. Pane Nachere. No, možná to souvisí s těmi klimatickými změnami, jak tady Piráti říkají, tak byla pětihodinová, to my neříkáme, pětihodinová, to říkají odborníci, že jsou klimatické změny. Byla pětihodinová bouřka. Ne, já to trochu ironizuji. Považujete to za vážné provinění? Piráti nepochybně ano. Já to považuji jako obecně, já takhle nebudu vytrhávat jednu věc, za mě fungování této koalice jako celek je velkým zklamáním. To, v jaké podobě poslalo ministerstvo spravedlnosti pod vedením Pavla Blažka institut hromadných žalob do poslanecké sněmovny, to je pro mě zklamáním, protože to má pomoct spotřebitelům. Tohle to už je jenom za mě na, byť to nechci srovnávat, na podobné úrovni jako fotka paní primátorky Brna. To je prostě, je to vizitka když těch politiků, je to vizitka těch politiků, kteří slibovali změnu. Kolega Zdechovský se tady rozčiloval, že my furt říkáme pětikoalice. Logicky, my jsme opozice, vy jste koalice. Tak je to takhle, kdyby to bylo opačně, tak vy budete říkat furt ano. Spíše s podivem, jak často vy říkáte jména opozičních politiků. To je spíš s podivem, protože to je normální, že my vám nastavujeme zrcadla. Až budete v opozici, tak budete mluvit o nás. Nenastavujeme zrcadla, ale pojďme se vrátit k Pavlu Blažkovi. Když se podívám do minulosti, Roman Primula se také setkal s nějakými lidmi, pravda, během covidu rezignoval. Rezignoval hned. Ale proto říkám, je to vizitka této vlády. A byl vyzýván opozičními politiky tehdy, aby rezignoval. A rezignoval. Já bych chtěl slyšet váš názor. No teď říkám, a on rezignoval. Takže vy chcete, aby Pavel Blažek rezignoval. Ne, to já neříkám, to si musí vyřešit. Proč já to budu za ně tady řešit? No to nemusíte, ale oni vás tehdy vyzývali také, aby Roman Primula rezignoval. Já jenom říkám, aby si lidi vzpomněli. Roman Primula se někde s někým setkal, byť už po 10. hodině, vás to nepamatuju, už se nemohlo chodit ven nebo co. On se setkal v nějaké restauraci, která měla být zavřená, rezignoval. Byli tam lobbysté. Tato pětikoalice, Tomáš Zdechovský bude mít radost opět, tato pětikoalice slibovala změnu, lepší politickou kulturu jako a tak dále. A teď se ukáže, jak se s tím popasuje v různých těch věcech, to není jenom tohle, to je třeba i dozimetr. Ale já nebudu určitě tady říkat silná slova, jako říkají Piráti, kteří si dokonce odhlasovali, že Pavel Blažek škodí a dál se trvávají ve vládě s ministrem, který škodí. Tak to je pokračování tomu, toho divadla, které pane Kolejo, ze včerejška. Se trváte ve vládě, když Pavel Blažek zůstane, když bychom dopověděli tu otázku. Ministr je hlavně odpovědností té strany, která ho nominuje, potažmo premiéra. V tomto případě to si musí prostě Pavel Blažek s panem premiérem se rozhodnout, jak chtějí na tu věc reagovat. Já skutečně nevidím důvodu, proč by 3 piráští ministři, kteří odvádějí ve vládě dobrou práci, měli z vlády odstupovat za to, že v té vládě je někdo jiný, kdo udělá průšvih. To přeci nedává ale vůbec žádný smysl. Ale to, že Pirátům postupně rostou preference v předvolebních průzkumech, asi jasně ukazuje, že to ani lidé tak nevnímají, že my bychom byli ti, kdo za ty průšvihy mohou. Takže Piráti jsou opozice v koalici. Tak
Ne, pane Zdechovský, my jsme konstruktivní koaliční strana, která ale pochopitelně, pokud je nějaký problém, tak my na něj poukazujeme. A jedno, jestli ten problém je ale u chápu vás, to správně, že vy nehodláte. Ale myslím si, že je fér o tom říct, že ten problém tam je, snažit se ho řešit. Nehodláte odstupovat z vlády, i když Pavel Blažek zůstane. Já to považuji za naprosto nelogické. Tak, pane Zdechovský, děkuji, pane Nachere, určitě ještě dostanete slovo. Pane Zdechovský, co KDU ČSL, jak se na to dívá? Tak víte, ono, kdybychom tady předložili všechny ty schůzky mezi hnutí ANO a SPD s představiteli tehdy vlastně toho okruhu prezidenta Zemana, tak bychom se možná divili, kolik těch schůzek bylo. Já osobně o té schůzce nevím nic víc, než co bylo v médiích. Myslím si, že to je problém, který si musí vyřešit především ODS a já sám za lidovce, za KDU ČSL, za jednu z koaličních stran, nemám co k tomu říci. Já budu čekat považujete na to, až to, považujete, vlastně to, přijde rozhodnutí. To není zas tak náročný úkol říct, jestli takovou schůzku považujete za problematickou nebo nikoliv. Měl by se politik setkávat s těmi lidmi nebo ne? Já nevím, jestli byl vlastně bývalý poradce prezidenta Zemana za něco odsouzen, ale já sám za sebe říkám, že já bych se s ním nesetkal. Ani z pozice ministra, ani z pozice europoslance. I kdyby padali trakaře z nebe, tak z té restaurace odejdu a radši zmoknu. A sám Pavel Blažek říkal, že to měl blízko domů, tak já si myslím, že určitě, kdyby požádal v restauraci o deštník nebo si zavolal taxik, tak ho mohli odvíst a určitě bych tam nezůstával u jednoho stolu. Paní Maříková, jak se na to dívá SPD? Tak mně to přijde absolutní pseudokauza. Myslím si, že máme důležitější věci, které musíme řešit. Máme vysokou inflaci, nemáme třeba léky a řešíme tady, že se ministr Blažek setkal s panem Nejedlým. Já si nejsem vědomá toho, ač ho neznám, že by byl za něco odsouzen. To srovnání s panem Primulou mi přijde trošku zvláštní, protože pan Primula rezignoval kvůli tomu, že porušil svá vlastní pravidla, ne proto, že se s někým setkal. To je trošku velký rozdíl. Tak, pane Kolejo, pojďme opět posunout naši debatu. Jistě i diváci viděli, diváci televize Prima nepochybně, průzkum, který dává vládě Petra Fialy poměrně špatné vyhlídky. Pokud bychom se měli řídit průzkumy, rozhodně vládě důvěřují 2%, voličů 25 nebo 23% jí spíše důvěřuje, je to zhruba čtvrtina lidí, kteří důvěřují. Do voleb, volby se konají v roce 2025. Vy jste říkal, že Piráti rostou, ale nebojíte se, že to nebude stačit v těch příštích volbách? A teď nemluvím o evropských, ale s nějakým dalším výhledem do budoucnosti. Ne, tak já už jsem to nakousnul tady vlastně ve dvou částech toho rozhovoru. V jedné části, kdy jsem řekl, že v České republice se ekonomicky bohužel úplně moc nedaří, ale je to přeci jenom záležitost, která není izolovaná v České republice. To je bohužel situace, která nastala potom, co Vladimír Putin se rozhodl, že napadne Ukrajinu a ta situace je taková v celé Evropě. A pochopitelně, že v takové době je velmi náročné pro tu vládu udržet důvěru. Na druhou stranu chci říct, že bych to nepodceňoval a nemyslím si, že té vládě právě kauzy jako potkání se s lobbystou, který má vazby na Rusko a kterého prověřuje BISKA, tak že by to té vládě nějakým způsobem pomohlo. Tady paní poslankyně Maříková říkala, že jí to nepřijde problematické se s ním potkat, ale tak je to kvůli tomu, že asi nemají problém si potkávat se s lobbysty, kteří mají nějaký kladný vztah k Rusku nebo vazby na Rusko a jsou prověřování BISKou. Já třeba ten problém s tím mám. Myslíte si, že ten zbývající čas vlády tedy bude stačit na to, aby ta důvěra zrostla, aby se ta situace obrátila? Ta vláda proto musí udělat maximum, ale tady pochopitelně musí také platit to, že se musí vláda postavit těm kauzám, které jsou čelem. A tady bych skutečně očekával, že i v té kauze
kdy se pan ministr spravedlnosti potkal s lobbystou s vazbami na Rusko, takže se k tomu skutečně ODS, potažmo koalice Spolu, postaví čelem. Konec konců byla to koalice Spolu, která říkala ve volbách, patříme na Západ, takže si myslím, že taková schůzka pětihodinová je skutečně velmi problematická. Pane Nachere, co vy a důvěra vlády? Tak já si myslím, že to je zpětná vazba. Já vždycky konzistentně říkám, že průzkumy nepřeceňuji ani nepodceňuji. Piráti to hrají chytře, oni si hrajou na opozici v koalici. Divím se, že v ostatní čtyři strany jim tohleto jako žerou. S prominutím, omlouvám se za ten výraz, mají čtyři poslance, nevím kolik, 10 politických náměstků. V zásadě všichni čtyři mají nějakou funkci. Myslím si, že to je rekord. Tady 4 poslanci, 3 ministři. Jo, to je prostě úplně neuvěřitelný. A přesto oni dělají, jako že tam vlastně nejsou. Jo, a pak budou dělat v kampani, vzpomeňte si na mě, že vlastně na to upozorňovali, že hlasovali, že si dokonce odhlasovali, že škodí. Takže vlastně Piráti v přímém přenose říkají lidem. My říkáme, že ministr spravedlnosti škodí, škodí spravedlnosti, škodí této zemi, přesto s ním se trváváme ve vládě, protože naši tři ministři jsou velký borci a perfektně jako fungují. A tohleto já doufám, že tohleto lidé přečtou, že to budou takhle vnímat, že se budou dívat i na jiné věci a jiné kauzy, jako je třeba dozimetr, který tady propukl v Praze, když byl tady primátorem. A Piráti s ním nemají ale vůbec nic společného. A měli jste tady hlavu. A postavili jste se k tomu tak, že jste to přesně podobně, jak to děláte tady. Vy jste to, házeli jste to na opozici úplně paradoxně. Jo? Takže ten dozimetr... Pane Nachere, nechme reagovat pana kolegu. Nebo mi do toho furt skáče kolega. Ne, ale tak protože tam došlo k tomu, že náměstek Hlubuček okamžitě odstoupil. Ta kauza byla okamžitě... Pan Nachere chtěl říct, jestli pan Hřib nenese nějakou zodpovědnost, když byl v té době primátor. Tak pan Hřib by nesl zodpovědnost, kdyby se k tomu nepostavil čelem. Ale on se k tomu čelem postavil, tam okamžitě byla vyvozena zodpovědnost ze strany toho člověka, který v té kauze byl namočen. Ano, a všimli jste si, jakým způsobem to komentoval pan primátor? Víte to nebo teďka nebudete koukat? No tak protože si asi teďka nevybavím nějakou kauzu, která je x měsíců stará, jak přesně někdo jako reagoval podobně, někde v nějakém mediálním výstupu. Ne, úplně podobně. Je to nesmyslná. Prostě jakoby váš modus operandi, přesně. Takže se začaly vytahovat nějaké věci na opozici, kde byla tenka ODS a my, který s tím ale principiálně nemáme nic společného, protože dozimetr znamená ovlivňovat nějaké veřejné zakázky, které opozice nemůže ovlivnit ani smykem. Ale týkalo se to hnutí STAN, které tady nemáme ve studiu. Ne, já vím, pozorně. Ale oni s nima byli v koalici a teďka s nima v koalici dál pokračují. Jsou v koalici s někým, kdo byl pravou rukou a nejbližším kolegou pana Hlubučka. To znamená, že oni se to vždycky takhle vyzobávají jako by třešničky, takže za to můžou vždycky všichni ostatní, nejlépe i ty opoziční. To je ten princip, který mi vadí a který podle mě, vy jste se mě ptal na průzkumy, který ti lidé zohledňují v tom, že oni dobře, od vás čekali. Ne, zase, pane kolego, rychlou reakci. Oni čekali nějakou změnu a teď se podívejte, jak ta změna je. Já myslím, že jsme to pochopili, pane kolego. Já tady se musím ohradit, jako vy jste skutečně teďka velmi nefér, protože ta kauza dozimetr, v které Piráti ale vůbec nebyli namočeni, a to ani náznakem, tak primátor Hřib to od začátku tu kauzu řešil a řešili velmi tvrdě, velmi přesným řezem a prostě ten náměstek okamžitě skončil.